Tak jo. Wow. Tak to by mě fakt nenap... To jsem si fakt nevšiml, že tady jsou taky holuby. Nebo holubí hnízdo. Kde je vůbec? Nesahat? Tak jdem do toho. Tak dobře, no, tak ne. Tak holubu jsem si fakt nevšiml. Předpokládám, že celou dobu jsem kolem... Je, hele, tady je ten. Moment. Hej, blbe. Jo no, kam šel. Předpokládám, že celou dobu jste to viděli a do komentářů budete psat. Omega Fire! Vidíte je vedle toho... holubí hnízdo, jsi úplně vymatlaný. Uznávám. Tohle byl fail lehkej. Tady fakt hraju na klavír. Je tady někdo special teda. Už se jdeme věnovat, už jdeme pokračovat dál. Nikoho speciálního tu nevidím. Ne, co to má? Co to má frér? Olej, jo. Aha. Nikoho speciálního nevidím. Frér s svíčkou. Tak to určitě budu potřebovat zapálit něco, ne? Ten olej. Hádám. Můžu zapálit oheň. Nebo teda olej. Jdu to až potom asi. Ha, bam. Budu taky potřebovat určitě. Tak jdem. The lights are staying off. Takže mám zapálit, no tak jedno řešení už vím. Teda tady je toho fakt hodně vidět. Jo, je to na něm. Tak jo, chlape. Užij si oheň. Aha, tak možná opačně, že nejprve to musím zapálit a potom teprve se nakloní s tím ole, jo, to asi, asi tak. Fire! Tak křehké. Pš. Fire that shit! Přesně tak, zlikvidujeme barona. No ale jaký další řešení? To bude to nejjednodušší, Adam. Hm. A jaký další? Zapálit prdy? Jo, to by možná mohlo fungovat. Potřebuju většího toho. Tady je. Je, hele, ten je dokonce... Jo, ten je special vlastně, no. Tak a kde je oheň? Kde je plamínek? To není plamínek. Plamínku. Proč zde je plamínek? Není někde tady? No tady totiž fakt není moc vidět. Já nic nevidím. Překvapivě. Pane plamen. Jo, ten dělá... Ten má tu pištělu.
Tady je. Tak jo, jdem to zkusit, zní to šíleně, ale v reálném světě to funguje, tak uvidíme. Reálná fyzika funguje i ve světě této hry. Nice. Aha, to bylo to stejný, kurva. To nevadí, ale i tak to vypadalo cool. Tak jo, co dál teda? No. Aha. Aha. A to všechno, jo. To jsi mi pomohl. Jsi prachy, ksichte? Nechce. Jo, tak počkej, když loví jenom v noci, tak co mu ukázat hodinu? Čím mě to nefunguje? To je čára přes rozpočet. Co tohle? Fakt je tady toho hodně vidět. Daywalker. The lights are staying off. Mám co je nahoře ještě. Třeba tady nahoře bude něco dalšího. Gas room, jo. Tady je toho taky hodně vidět. Je pojď sem. Já přesu světlo. Aspoň troš. Je tady mimochodem další guard. Tady můžu něco spravit, ale mese. Což je mimochodem speciální tání, bych o tom věděl. Gas line on. No. Už jsem zapnul plyn. Field light off. Kde by mohlo být to druhý? Sakra, potřebuji světlo. Kde může být to druhé? Někde nahoře? Ne, to už asi moc nahoře. Jo, to už jdu pryč. Prcku uní. Tady nic napravení nevidím. Jenom tady to, co jsem už udělal. Aha, začnu si na to stoupnout. Ups. A připokládám, že to bude zase to... Ne, naštěstí ne, uf. Uf. Tak jo, frajere, a co to třetí? Aha, Můžu ho polechtat? Asi nebude fungovat, že?
že je prázdná, tak co kdybychom ji naplnili, já nevím či. Je ten syn, tady je. Co tu máme dál? Jo, tady je někde ten guard, že? Počkat, já si... Výborně. Komu jsi zmizel? Co bych mohl zapalit jako poslední? Nebo teda, co bych mohl udělat jako poslední? Ještě něco s nocí nebo s časem. Aha. Já si myslím, že to bude něco s tím časem, ale... Jakože bych mu... Nevím, ukázal čas. A to nefungovalo. Kde je? Tady je. No nic, čas pro nápovědu. Jsem zmaten. The emergency gener... Bůh, tady je nějaký generát... Kde? To? Ne. Tady má být nějaký generál. No tak to by asi tam. Počkat, tak tady někde je ten týpek, co dává peníze. Doufám, že je i nahoře. Má nějaký generátor. Záložní. Buch. A kde je do pytle? Které je na peníze, to znamená, že musím použít toho týpka, co servíruje ty peníze, ale... Ještě najít ten generátor. Záložní. Možná někde trochu víc nahoře? Zkusíme. Zkusím jít i těma dveřima tam. No to už asi moc daleko. No to nevypadá, že by to mělo být tady. Někde si někde jinde. Nebo někde víc zpátky. OK, no. To je záložní generátor. Jo, no, na ten bych, to bych si fakt všiml. Musí být někde tady, ale kde? Tady je někde slyším světlo. To bude asi ten, co jsem ho nechal nahoře. Co dělá? Záložní generátor. Záložní generátor. Tady asi těžko, že? Rozhodně budu potřebovat... Aha, jo, mám aj. Dobrý. Záložní generátor, záložní generátor. A jsou nějaký peníze, ale... Ne, tady to nebude. Co by dělal generátor tady? Fakt potřebuji světlo, tady to se nedá. Kde je někdo z nich? Tady. Za ním jít nemůžu.